My všichni chceme, aby se vzdělávání změnilo, protože svět kolem nás se změní. Těch požadavků, které jsou na žáky a studenty, je celá řada. A my mezi nimi musíme najít skutečně to základní. Začít propojovat, začít hledat souvislosti, učit logicky myslet, učit spolupracovat a sociálně více cítit. Všechny dovednosti a nové kompetence, které by žák či student měl mít, by měly být v rámcovém vzdělávacím programu a měly by ovlivnit také duch školy, protože to, jak se ve škole cítíme, je to základní. Vy, ředitelé a učitelé, máte teď jedinečnou možnost v průběhu března připomínkovat ty základní rámce. Prosím, udělejte to. Čas nadávat potom, až tam bude něco, s čím nebudete souhlasit, je pozdě. Teď máte tu jedinečnou šanci.